Pod taktovkou pana Černíka vznikl projekt Příroda za rohem Rohova, která se zastupitelům obce velmi líbila. Otvíráme naučnou stezku, která se jmenuje Příroda za rohem Rohova, protože je to u Rohova a ta stezka vede mezi Rohovem, Křenovicema a Sudicema. Na projekci na kraji podali žádost o dotaci, aby mohla vzniknout naučná stezka nejen pro místní. Naučná stezka Příroda za rohem Rohova byla zpracovaná ve spolupráci s panem Černíkem. A my jsme ten projekt předložili Moravskoslezskému kraji s žádostí o dotaci a ten program ten se vlastně jmenoval konkrétně Podpora vzdělávání a poradenství v oblasti životního prostředí Moravskoslezského kraje pro rok 2018. Rozpočet na tu naučnou stezku byl zhruba 330 tisíc korun a podařilo se nám získat 150 tisíc korun dotaci a zbývající prostředky financujeme z vlastního rozpočtu. Rohovským bylo vyhověno a tak realizace projektu mohla začít. V dnešních dnech je již stezka hotova a konalo se oficiální otevření. Na průběhu celé akce se podílely také děti z místní školy. Je to fajn, že i při minus jedna nebo minus dva lidi přišli normálně se a přišlo jich teda dost, si myslím, na to počasí, na to, že je adventní neděle třetí. Já myslím, že se to všichni užijeme. Opravdu se to panu Černíkovi i žákům základní školy povedlo, za což jim samozřejmě moc děkuji. A věřím, že ta naučná stezka bude sloužit nejenom k procházkám po tady té naší krajině. Celá trasa čítá několik stanovišť, na nichž se můžeme poučit o historii, přírodě kolem nás a mnohém jiném. Je tady 8 infopanelů. Na každém z těch zastavení je krom mobiliáře opravdu moc pěkně udělaná lavička a informační tabule, kde jsou vlastně umístěné právě ty informace o té naučné stezce. Ty se věnují jak historii, kultuře, tak ale hlavně přírodě, protože to příroda za rohem Rohova. Ty možná máte i rodinu, že kousek za hranicu, jak to bylo s Moravcama nebo s Prajzakama, tak ta historie je tady vlastně vysvětlená. Pevně věřím, že se tato naučná stezka, kterou jsme vlastně tady vybudovali a dneska otevřeli, bude sloužit široké veřejnosti, jednak k procházkám po tady okolí, ale taky třeba žákům a všem, kteří se zajímají o přírodu, protože o tom ta naučná stezka je. Každopádně bych chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli na tvorbě celé té naučné stezky a taky bych chtěl poděkovat dneska všem, kteří přišli na zahájení a projdou si z velké části tady tu trasu. Moc děkuju. Z Rohova Lenka Racko. Čas mohlo pracovat chvíli.